Dobrý večer. Dobrý krásný večer vám domů. Zdravíme. A krásný dobrý večer i vám tady ve studiu. Máme tady opět Kurňáče, to je s Kubou. S Maňou, s vámi. No, a naše krásné hosty. Já se zeptám, kdo má rád lítání v letadle? Lítáte rádi? Kdo? Zvedněte ruce. No a kdo se bojí? Kdo se bojí? Ty stejný. Mí prý rádi lítají, ještě se bojí. To nevadí. Protože tady máme prvního hosta, ten se jmenuje... Edvard Tomas. Ahoj, Edo. Ahoj. Čau. Dobrý večer. Proč jsem se vás ptal? Protože... Eda, vlastně, ty jsi vlastně původem seš operní zpěvák. Ano, ne, že? Ano. Ty jsi vystal operu zpíval, a ty jsi zpíval. Ano. Ale takže kromě toho, ty jsi teď jako producentem, režisérem a vyrábíš letadla, proto jsem se vás ptal, se bojí no, vrtulníky a, no, a taky jsi námořním kapitánem. Ano. No, takže. Takže to prostě, stačí, jako to už dáš. Co budou mít zmatek za chvíli lidi, ne? Tak začneme u těch vrtulníků. Jo, tak ty je vyrábíš dokonce? Vyrábíš. Ano, my jsme udělali prototyp ultralehkého vrtulníku. No. Jak to vypadá prostě takový vrtulník? Tak já nevím, tady se nedá dělat reklama, že jo? Takže nemůžu říct, ty víš, jak vypadá vrtulník? A takový, víš, jak... Malý, to je velký, jak tohleto kolo. To je velký vrtulník, jak malý, to je no, velký malý to je. Já jsem viděl vrtulník pro dva lidi, no a ty byl takový malinký. Takový malinký jsme udělali, takový, no. A to není malinký, tohle to není malinký, tohleto malinký. Tak aby to se uneslo dva. No. Pozor. Nás dva, aby to uneslo. No. A to je veliký vrtulník, ale tam může být 6 metrů na dílku, to není zas velký. A na šířku? A na šířku? No, to je šířka taky. Já bych kecal, 1,65 m. 1,60 m. A tam se vlezem. 5. No. Máte jednu vrtulu? A jednu vrtuli, no. A to jen tu velkou, jo? To není koaxial, že by měli dvě nad sebou, to ne. Jednu jenom. Jenom vzadu je vzadu, vyrovnávací, no. No a kam to doletí? Jak to daleko doletí? Tak 500 kilo. Kilometrů. 500 kilo to doletí. Ne, máme. Vzletovou hmotnost máme 560. 560 kilo je to hmotnost vzletová a 500 kilometrů to doletí. No, plus minus, podle plus minus. Ale a mně se někde jako takovou, že něco takového nebezpečného třeba stalo se tím, přestalo no, se točit vrtulník. No to se dělá standardním výcvikem, že jo? Vystoupáš nahoru, vypneš motor a padáš dolů. Padáš dolů. Takže takzvanou féru, jsi tam sedneš si potom a to jakože pojďte při výcviku, a co jsi to stará někde tam přiletu, letíš, ale zničil, nic? No to se normálně dělá, ale nesmíš tam být, víš co, to je zóna mrtvého muže. Aha, víš? To. Od 40 metrů do 100. Když to je 40 metrů dolů spadneš, tak se ti nic nestane, maximálně se polámeš. Jo? Nad 100 metrů už je to dobrý, protože to, když propadáš, tak se ti roztočí ten rotor, že jo, opačně a vlastně se ti stane z toho takový jako lítající, rotující křídlo. Se jo. No a pak se s tím dá přistát bez toho. Aha. Takže to už jsi zkoušel, umíš to. To se musí, no. Nebojí se. Jo, dobrý. No jsem tady. Jseš tady. Celý, ale krásně. No a teď k tomu, kapitán, k tomu moři. Ty máš loď svoji? Ano. Máš svoji loď, jo? Ano. A jak jsi tak lítáš, ty máš na té lodi i ten vrtulník? Ne, víš co, ono to bude znít blbě, jo, ale já jsem vlastně do těch vrtulníků šel, protože jsem k té lodi nechtěl jezdit autem. Ale to je chytrý. No. To je chytrý, ano. Protože když jedeš do toho, že tam v Chorvatsku, tak když jedeš do toho Chorvatska, tak jed takovou dálku, to je 1030 km od baráku k lodi. No, to je daleko. To je pravda. Daleko. No. A no, dlouhá cesta, 10 radši. Zajednou tam se ještě vrtulníkem. Nejsem tam ještě. Ještě jsi tam je problém v Chorvatsku, protože jak byla Jugoslávie, no. Tak měli všude vojenský prostory. Aha. Víš? Takže ty nemůžeš proletět. No a to oni převzali. Takže to se nesmí. Tam se nesmí. Takže no, stejně ale mám jednoho, autem. Který tam má svůj soukromý vrtulník, ale má to takový hodně problematický. Jo. Hele, kdyby jsi vybíral jako posádku na tu loď, třeba byste jeli na měsíc, na dva měsíce, to je šílený být jako dva měsíce s jednou partou. Tam se... Podle čeho to vybíráš? Hele, nevím. Jaký vlastnosti musí být? No, lidi? Víš co, tam se objevují charaktery těch lidí. Že jo? No, stačí jeden, který teda nemá jako až tak jako to, a zkazí to všem. Všem, že jo. No. Jako už ten... A když se spolu domluvíme a poletíme tě vrtulníkem a sedneme se na tu loď a bude jdem někam. Vrátíme se za půl roku a bude dobře. To je dobrý nápad. Ježišmarja, teď jsi to vymyslel teda. No. Fakt. Super. Hej, Edo, tvůj poradce, kdo ti bude dneska radit? Já mám krásnou dámu sebou, dovolím si to říct. Ano. Je to umělkyně. Ano. Ona maluje. Ano. Krásný obrazy. Ano. A začala dělat to, co maluje. Dělá na látky. Jo? Yeah. Takže já jsem ji poprosil, aby přišla v šatech, který si vlastně sama navrhla. A to, co je na těch šatech, tak ona maluje jako v obrazy. Jo, takhle. Jo. To je hezké, proto já jsem tady v tom saku. No, až ji uvidíš, tak to pochopíš. Jo, tak si zavoláme, jmenuje se... Dáša neboli Dagmar Jihlavcová. Dagmar Jihlavcová.
No jo, už to chápu. Ano. Tak. Tak, tak, dobrý večer, tak vás to... No jo, tak jo, teď už to chápu. Takže tohle, to, co máte na sobě, vy malujete. Ano, přesně tak. Já to přenáším z obrazů na různé materiály a pak navrhuju šaty a samozřejmě díky sublimací tak to tiskneme na ty materiály. Čeho? Čeho? Jsem taky neznám to. Taky sublimace, tak to je určitý tisk barev na různé materiály. Aha, ano, takže základ těch materiálů je bílá barva. Ano, ano. A to se vlastně natiskne, aha, ta barva podle předlohy a podle nafoceného obrazu. Jo. A já jsem se někde dověděl, jak jsem se vás takhle jako lustroval malinko, že vy jste se k tomu malíři dostala takovým zvláštním podivným způsobem, že jo? Vy jste dostala malárii někde. No to tak odletíte do Nigérie, poděláte si tam malárii a pak ty nápady se sypou. No, počkejte, jste dostala malárii, já nebudu malovat a už jste malovala? Ne. Asi to ve mně něco evokovalo a tak se spustil nějaký ten daný talent. Ne, tam bylo psáno, tam bylo o vás psáno, že jste ležela někde s tou malárií, která to tak, bylo blbě. A tam byly nějaké štětečky a barvičky a vy jste začala, zase ten štěteček vzala a začala jste malovat. Tak jsem to tam objevila v jednom pokoji, jako 13. komnatu a začala jsem. Tak nějak si pohrávat s těma barvama. Hezký. S kapačkou v ruce začít malovat. Co? Mně se to nepodařilo, já jsem taky byl v nemocnici, nic. A žádná kapačka, žádný takový nápad nebyl, že by začal malovat, to ne. No a takže tohle to přenesete, ty obrazy, to jsou takový geometrický jako vlastně... Přesně tak, jo? To je geometrický realismus s technickými realismus prvky. Aha, že bych přišel takhle geometrickým no, proč ne? Když si chcete lišit a já myslím, že to by taky ano, ano, já si myslím, že do vrtulníku, my jsme se domluvili, že v těchto barvách postavíme vrtulník. Takže bude v tomhle designu. Já tam přijdu v tom saku. A ty tam přijdeš v tom saku. A vysublimujeme. No, jasně. Eda, Edvard Tomas, Dagmara Jihlavcová. To máš toleček, tak. Naším dalším hostem je kdo? Ondřej Ruml. Ondřej Ruml. Ahoj, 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 ahoj. Ne, Tom, před tom vstupci, kterou jsi jako rozběhanej, viď? Čioče, to ti tak sluší? Že jo, holky, co říkáte? Co říkáte? Řekněte, co, že mu to sluší? Hele, no, je jak limonádový johe. Co? Limonádový johe, že jo? Ano. Ty jsi taky byl někde přiženě, že tě tak nebo barvili? Já to mám kvůli roli. Byla to krásně, čověče. Prosím tě, tak ty jsi začínal jako taky, jako kluk, ty jsi hrál na několik nástrojů, že, pokud vím. No já jsem hrál na banjo, na kytaru. No. A pak jsem zjistil, že na banjo moc neletějí holky, tak jsem začal zpívat. Začal jsi zpívat, jo. A bohužel jsem pokračoval v tom, co jsem hrál na to banjo, takže jsem zpíval country a na to taky moc holky neletěly. Taky neletěly. Tak na co jsi nachytal teda nakonec? No na funky soul. No. A tak, no. Jo? A teďka zpívám jazz a zase jsem zase tam, kde jsem byl u toho country. Zase nejde holky. Ale ty už máš hezkou svoji doma holku krásnou. No, jo, no tak to bylo tenkrát, to, jo. Jo, jo, jo. A co dělá ta tvoje žena? Tančí. Ale Kubánka, že jo? Ano, ona je Kubánka a tancuje salsu, afro a různý tyhle ty kubánský prostě taneční styly a je taky výborná lektorka, jedna z nejlepších vlastně, co se týče tohoto tancování. A tady u nás. Tady u nás, ale oni si ji zvou i různě do Itálie, do Rakouska, jo, do Německa, do Španělska. A kde je teď? Teď je doma. Hele, vaří Kubánky? Vaří. Dobře, jo. Co no, vaří? Ona vaří, oni, Kubánci mají nejoblíbenější jídlo, jejich je rýže, fazole a nějaký kus masa a k tomu salát. Jako není to žádná jako kulinářská jako záležitost. Hodně smaží, mají rádi smažený, ale moje žena vaří vlastně dobře od té doby, co jsem jí naučil nějaký recepty český. Tak... Co jsi naučil? No, obalit řízek. Jo. Jo? No. Vepřek zelo taky už umí? To ne. Ona se bojí používat troubu. Je a pro... No, protože tam je moc knoflíků a ona neví, který je na co a tak radši ona tak jako tu pánev, hrnec a tak polívky třeba dělá výborný. Jo? Taky, no. Jaký? No, tak třeba špenátovou. Špenátovou, jo. No, to je jednoduchý. To nemáš rád, koukám, rozbíjí to třeba špenátovou. Co? No, fazolovou dělá. No, to je dobrá. No. Jo, a máš ještě ten svůj, takový, ty hráš na ten... Jo, na ty Looper, no. Looper, viď? Lidově šlapátka. Šlapátka, no. No. Hraješ na to? Na to hraju hodně. A tam máš jediný hudební nástroj, to všechno ne. Si nahraje, všechny... Všecko dělám. Hele, mohli bys na trošku, tady máme taky zpěváka, hoši. Mohli byste na dohromit třeba takový, třeba ty budeš na trubku, ty bys na klarinet, nebo tak to spíš radši jemu dej trubku. Tak já trubku. Tak udělej trubku. No, a ty udělej, tak začněte nějaký sešínek, co?
lehčí, nemá. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď. Pojďte, no. Tak. Kubo, pojď se přidat, pojď. A co hraju já? No. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Tak, tvůj poradce, dneska ještě nechal, máš za sebou někoho, ne? Můj poradce je moje báječná kolegyně a kamarádka, výborná herečka, Adéla Gondíková. Ano, Adélka Gondíková. Dobrý večer, jsem zde. Dobrý večer, ahoj. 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 Čau, čau. Ahoj. Aduš. Hezky to hraje. Aduš, hezky. Dobrý to bylo, víš, že to bylo pěkný. Co, na co ty? Ty jsi mohl taky přidat, když tam byla. Dobrý, já jsem... Vůbec nezvládla to v žádném případě. Já se to jenom hezky poslouchá. Jo, no. No. Prosím tě, ty tak krásně vypadáš, že ty co to děláš, znáte, ty cvičíš, co se ty cvičíš určitě. To je optický klam. Co? Nevěřím tomu. To je optický klam? Nevěřím tomu, není to optický klam. Ty jsi velmi černý, tak to vždycky tak vypadá. Nemusí taky všechno černý, a ono to bude zeštivé. Hele, prosím tě, my jsme se nedávno, už to bylo hodně, už je to pár roku, viď, potkali v Tajsku s langošem na pláži, jsme se tam potkali na růzičo. Nic a teď a Lango se potápí, že jo? Ano. A už se potápíš taky? Ne. Jak to? No pořádno neumím. On ti přece řekl, že se naučíš, že naučím, tě to naučí. No, já jsem a proč se bojíš, prosím tě? Snažila jsem se, ale mám panickou hrůzu z vody. Z čeho? Jak z vody, když máš tam langoše? Ať máš od sebe langoše, ten tě protože za ručičku. Ano, to jo, to je jako psychická podpora veliká, no. Ale já se prostě bojím. Potápíš se? Jo, potápím. Ale bez toho přístroje, jenom tak na nádech. Na nádech. Takhle, tak ano, to je vlastně šnorchl, by se dalo říct, spíš než potápění. A to dělám já, že to mi jde. To ti jde. Že mám jako tu lahev, to všechno a vlastně se potopím jenom tu hlavu a jsem jako nadšená, že nemusím jí vystrkávat ven. Jo, tak ale nejsem jako hluboko, ale já vidím to samý, co oni, akorát oni jsou blíž. No. To zase nepřijde, tak... A ne, nechytá tě ten strach z výšek, když to vidíš jako tak to dno. Ne, já jsem nadšená, že můžu kdykoliv jako vylézt. Ještě se vlastně někdy jednou rukou držím té lodi, protože mám strach, že by mě to odneslo někam jinam. Takhle jednou jsem se držela, pardon, provazu. No, byl hrozný proudy někde na Bali. A jak jsem se držela toho provazu, tak jsem pořád si šnorchlovala, teda nebylo to s tou hlaví. Ale tak jsem si říkala, je, tady je to hezký, to je bezvený, otevřu takhle oči a toho provazu se držel nějaký Japonec. Co tady děláte? On připlul, někde se chytil, taky no, proudy hrozný. Hrozný proudy. No. Když jsou proudy, připlave Japonec, jo? Ještě v té vestě, ale z té oranžový, nějak z té lodi, prostě někde se chytil. Vypadl někde, jako. No, asi jo. Někde vypadl Japonec. Pak se zprodičila nějaká lotina. Prosečí. No, dobrý den, pozdravili jste se aspoň? Ne. Ne, nepozdravili se. Já jsem si byla trošku naštvaná, že tam je. Kde se chystáš dál na nějakou cestu? Chystáte se spolu? Teď vůbec nevím. Já teď mám jako myšlenky vlastně jenom v nějakých písničkách, takže teď zatím neplánujeme vůbec nic. No, ale je to nějaký bude, kam asi, zase něco někam bude. Kolo. No, určitě bude nějaký moře, pak moře? Možná nějaký šlapáník na kole. Jo, bezva. Tak jo, díky, to je váš stoleček. Ano, těšíme se. Ona domů, Adélka Gondíková. Další host. Milan Peroutka. Ahoj, čau, ahoj. Tak, jdeme. Milan Peroutka, všichni znáte určitě moc dobře, že už je slavný, jsi slavnej, viď? Že fakt, že jsi slavnej, no. Hele, ty jsi tady byl nedávno, to dva roky zpátky. No tak to už je dávno, mě to úplně překvapilo, že jsou to dva roky už. Jo, takže nám to letí, viď? No teda. A já na to s láskou vzpomínám, takže když jsem teď dostal pozvánku znova, tak říkám, to se nějak zařídí. Jo, tak no. To je skvělé, to jsme rádi, díky, že jsi přišel. No, za to zkáme, ne? Milane, ale já jsem se u tebe dozvěděl, že ty vlastně nechtěl zpívat, že se zbál strašně zpívat, je to pravda? No, je to pravda. A jak to bylo, proč se zbál, když doma z rodiny maminka, teda spisovatelka, tatínek, velký muzikant, bubeník u Olympiku,
A takže musel se umět nebát se. Proč jsi bál? Já ti nevím. Já jsem se fakt bál neskutečně. Já jsem brečel vždycky, když jsem šel do sboru, že tam nechci. A cestou zpátky jsem strašně povídal, jak se mi ulevilo, že už je to za mnou. No. Bohužel to bylo dvakrát týdně, takže docela často jsem zažíval takový psychostavy. Nicméně já jsem se slíbil, že až budu velký a dospělý, já nebudu mít konečně tu trému, protože dospěláci nemají trému, takže se přihlásím na nějaký solový zpěv. Jo. A je pravda, že ještě před tou soutěží, kterou teď děláme, tak jsem se bál toho, jestli tam nebudu moc rozklepaný. Tak já doufám, že teď mě to hodně posunulo a že mě to nějak nakoplo a že jsem tohle nějak jako eliminoval do nějaký míry. Přečo. A kde ti to přišlo? Ty jsi tam někde psal, že to přešlo někde, bys byl ve Španělsku nebo co? Ano, to je pravda, no. Tam jsem začal dělat svoje písničky a najednou ten zpěv pro mě dostal ještě nějakou formu výpovědi a bylo v tom jako víc faktorů, takže to mi všechno pomohlo to odblokovat. A to bylo někde v baru, viď? No tak nikde jinde mě nechtěli. To byl takový ten bar, že tam mají mikrofon a nemusí platit žádný drahý hudebník a je tam, kde někdo jako z ulice, tak já jsem tam chodil. No. Tam chodil, zpíval. To považuji za takový svůj začátek. No a tak teďkom pokračuješ, máš taky svoji kapelu, je to pravda? Ano, ano. Perutě, ano. Proč Perutě? Jakože Peroutka? Trošku Peroutky tam je, no. Trošku Peroutky? Aspoň ty tři písmenka. A taky jsou tam ty křídla, jak ukazuješ, a je to takový prostě hezký motiv. Je to český název, my hrajeme jenom český písničky. A píšeš si svoje písničky? Ano. Je to přes... Jo? Ano, ale teď už to dělají i ostatní kluci. Já jsem rád, že v tom každý má to svoje srdce jako i autorský. Víš, jako, že to není, že já něco dělám a oni ať k tomu hrajou, ale že každý prostě tam přispívá svou částí. No. Takže teď to nedělám, teď už mám na to lidi. Teď máš na to lidi. To je věc, mladý, jak to uměj. Ty to uměj. Tak, Milane, tvůj poradce. Koho jsi vzal sebou? Tak dneska? Já jsem si vzal milou poradkyně a můžu si ji uvést? Můžeš, uvést si. A jmenuje se Shopaholic Nikol. Já jsem koukal, vy máte takový na tom YouTube, to tam máte, že jo? Na těch internetech. No. A vy máte strašně velkou sledovanost, jsem koukal. No. To je větší sledovanost, jak celá všechny televize v České republice pomalu. Tak to bych zase nepřeháněla, ale jako jo. Že? Jakože mám sledovanost. No. A o čem tam povídáte? Já jsem povídám, o vlastech jste tam dělala, takže tam prostě tam něco... No, taky o vlastech, o cestování, o lifestyle, o módě a o módě a takhle. Já jsem viděl nějaký dokument takovej oblíkání. Takový moc hezký to bylo, takový docela, to jste si zamatočila. Asi lookbook. To mi točil náš kamarád. To máte kamarády, kteří mají kameru a oni studují třeba v FAMU, nebo... Jo, tam jsem byl taky, Pavle. Tam jsi byl? Mm-hmm. Já tě nepoznal. Možná, že jo, já jsem koukal asi na Nikol, víš, takže... Co? A točíte teď něco nového? Máte něco nového takového? No teď budu točit takový cestovatelský vlogy, protože letím v pondělí do Miami, tak tam chci něco takového. Kam letíte? Do Miami. Do Miami. Hmm. Co tam budete dělat? Jakoby válec a tak. Válec je jakoby válet? No. Tak budete se válet nebo nebudete? Budu se válet jakoby a budu válet, tak... samozřejmě natáčet. Natáčet? Taky. O čem to bude? O Miami nebo o tom? No, o Miami, Disney World a takový věci. A to potom přijedete domů a to namluvíte, a, nebo to budete už namluvat přímo tam, v Miami? To je jako i se zvukem tento video, rovnou. To vím. To já vím, děvče. Jeďte se zvukem, ale... Tak to jenom sestříhám a je to. Že to natočíte tam? A sestříhám doma. Doma to sestříháte a pak to pustíte a pak to pustím do světa. A pak čekáte doma, jaký jsou čekám, výsledky. A čekám, co tam budou psát. Jo. Vy jste prý na 42. místě, že žebříčku Forbesu. Já mám dojem, že teď už jsem letos byla asi sedmá. Dostrošte. Ale nevím to přesně, šestá nebo sedmá. Šestá. To se teda to nevím, ale šestá je lepší. Šestá určitě, jo. A podle čeho jste dělal? Podle počtu těch diváků? No, jako zásah na sociálních sítích. Zásah na sociálních sítích. Odběratelé a tak. To jsou výrazy. Adelko, co? My jsme ztracený. Pavle, pak si každopádně uděláme fotku na Instagram, doufám. Dáme si na Instač fotku a hodíme to tam. Děcka, prima, bezvadný. Díky, Tomáš Doček. Děláme se na hodka. A shopping. Šopa. Nikol. Nikola. Tak, jdeme na to. Zatleskejme si. První kolo, jsou tady slova. Jdeme na to. Edo, začínáte vy slova. Kdo bude napovídat? Dáša, já budu napovídat. Já jsem taková... Dášo. Tak,
Tak, zaujměte místo. Tak, jdeme na to, a ty mi budeš pomáhat s tím. Nebudu. No. Jedem, pojďte. No. Jo, je to takové páska, průhledná, a když se člověk potřebuje něco přichytit, co tomu říká? Nemůžu použít to slovo, protože to je, bych byl to. To je zrovna páska. Jste si řekl zrovna páska. No to nevadí. Pásek. Izolepa, ano, správně. Tak, jo, když byl někdo hodně zlobivý, tak ho tam strčili a hlavu mu... Ježišmarja, no... No, ve Francii. No. Opravovali. No. Nigérii neměli. Nigéry to neměli? Ne. Ne, nevíte? Tak dál. Gilotina. No, gilotina. Pojďme dál. Hází se to na takový terč. Šipky. Jedna. Šipka, správně, výborně. Ano. Už je to tady. Je to léčivé, nakládá se to, je to taková rostlinka jarní, nakládá se to na průdušky, to je. No. Ježiš. Takový zelený listky. Dáša je zdravá, ta to nepotřebuje. Jarní na průdušky, no. Nevím, má to květ? No ne, podobnej, takový je to malinký, takový zelený. No. Dobrý. Nitrocel to byl, nitrocel. Nitrocel, to je na průdušky, to mi dělala babička. Ano, no, jo. No a nemám tady tohleto. Kravata. Ano, výborně. Tak, no. Další? Jo, to je zajímavé. Holky to nosí, aby jako se hodně... Podvazky? No. Ne. Jeden? Jeden podvazek, stačí. Holky ale to nosí. V tomhle případě stačí jeden. 17 vteřin máte ještě. Tak, auto se řídí. Volant. No, ano, výborně. Ne, řídí, ale řídí. Ono se řídí a řídí. Když někdo něco udělá, tak si přivede člověka, který mu něco řekne, že něco udělal nebo neudělal. U soudu. Pozvu si... Svědka, svědek. Tak, svědek, ano, svědek. Ještě dvě vteřinky, pojďte. Voda. Voda. Peře, no, jsem myslel, jako voda, no, že jezdí, no, kanoisti jezdí v tom. Peře, výborně, díky. Tak, pojď, Jaruš, super. Pojď. Já nepochopím ani jedno slovo. To nevěřím. Říkej si to. Tak. Si věří. Dávej pozor. Věřím si. Jedem. Pojďte. No? Když se někdo nudí, tak se říká, že tluče... Na buben. Ne. Je to taky pták, který žere třešně. Datel. Ne. Chodí na třešně, do sadu. No? Špaček. Ano. Taky se vyzná v etiketě, jsem chtěl říct, ale... No, dobře. Pojďme dál, 73 vteřin máte ještě. Houska a... No. Rohlík. Ano. Když mám potřebu něco nadzvednout ze země, Ever, tak si dám takový kolečko. Nahoru kladka. A rohlík... Kladka, správně. Když jedeš podél Vltavy, tak se to tam jmenuje... Nábřeží. Ano, výborně. Výborně. Já tam moc nechodím, takže jsem... Posilovna. Ano. Ani jste nemusel říct. To mají lehký. Jasný. Dál. Pojďme dál. Je to, když někdo třeba zemře, nebo je to významná osobnost, tak se mu udělá taková... Piedestál. Ne. Bysta. Busta, ano, správně. Busta. Myslím se, že bysta. Výborně. Nohama stíráš. Rosu na kolejích. Rosa jedna. Rosa, výborně. Hezky, 38 vteřin máte. A kladivo. Srp. Srp, ano. No. Když někdo mě hodně zajímá, tak se říká, že ho mám... V oku? Nebo ne. Mám na něj taky záležitý. Nemůžu ho najít, tak ho... Dál. Hledáček, máš ho hledáčku, no. Je to těžký, no. Pojďme dál. No. U bunda má... Zip. Zip, výborně. Květina, ale není to úplně květina, je to pichlavý. Kaktus? Kaktus, ano, správně. Stupatý kaktus. Mám tak rád. 8 vteřin.
Když se pokecám, tak mám tady potom... Flek. Flek. Tři vteřinky. No. Teď jsme to museli všichni... platit. Co to bylo? Daně. Daně. Jedna. Tak jo. Oni to měli jednoduchý. Tak my jsme se nezakecali. Ne, to jsem si čekal, Maniko, tak. Tak Milane, jsi soustředěn? No, jsi připraven? Teď. Je to tam. No, chodíš tam, jsou tam trhy, je to u řeky. Na plavka. Výborně. Musíš to vědět, abys mohla sjet kopec. Na lyžích. Sjezdovka. Puma, kotva. Co to je? Vlek. Ano, správně. Výborně. Poma teda. Poma. Delší ponožka. Nadkolenka, podkolenka. Podkolenka, výborně. Ano. tak jo, máš tohle. No, co? To všechno v sobě, vnitřnosti. Orgány. No to už nemůžeš. To a to nemůžeš. Organismus. Ježiš, já si říkal, co... Mě to trošku rozhodilo. To nebylo to druhý. Teď nám povědět. Teď je to druhý. Orgasmus. Orgasmus. OK. Dobrý. Vysílá se na to v kině. Bílý, kino. Velký. Plátno. Ano, výborně. 54. Pojď. Měříš podle toho, ve škole rýsuješ. Kružítko, ne. Pravítko. Pravítko, výborně. A to ještě nejdružší. Jo. Měla vlasy samou. Loknu. Ano, lokna, výborně. Hezky, 40 vteřin. Děláš si dlouhý řasy. No, zasenku. Zase nemůžeš. Ne, sakra. Pravda. Tak pojďte dál, máte 36 vteřin. Tak pohled, ale je to obsáhlejší v obálce. Pohled, ale je to obsáhlejší v obálce. No, posíláš to poštou. Pohled. No, napsal jsi mi to. No. Dopis, ano, dopis. 25 vteřin. To už se neposílá. A voní to a dává si to do vázy. Kytka, květina. Květina, výborně. Čistí komíny. Ne. Pojďte, máte 14 vteřin. Máte 14 vteřin, je to dobrý, pojďme další. Děláš si účes, jako máš, je to takový slepen, hnusný, hipopeři to mají. Dredy. Dredy, ano, dred. Děláš si jako já. Máš takový hnusný slepen. 7 vteřin. Pojďte ještě, máte šanci. Bál jsem se, že to mám na žaludku, kde jsem měl nervy. Žaludeční. Dredy, dřet. Jeden, dřet, výborně. A ještě vteřina. To nesmíme. Rychle, pojďte, zkuste to teď. Hlem. Jo. Přímý. Přímý přenos. Díko, výborně, dobrý. Díky. No. Krásný, dobrý. Až na ty třikrát jsem měl. To vypadá zajímavě, co? Vypadá to zajímavě. No. Po prvním kole nemáme třetí místo. Na druhém místě Edvard Tomas, Dagmar Hlavcová, 6 bodů. No. A o první příčku se dělí Ondřej Ruml, Adela Gondíková a Milan Peroutka a Šopáhlik Nikol s 11 body. Hezky, hezky. Tak jedeme dál, jdeme na předměty. Jsou tady předměty. Jdeme na předměty, vyberte si barvičku. Barvičku, no. Vyberte si barvičku. Tak, tam kterou, předmět, kterou myslíš? Chceš prostě barvy. Žlutá. Žlutá, tak žlutou. Takže žlutávou. Tak, tam předmět. Předmět. Je to tak. Pojďte. Můžete jim radit. Vy budete radit, jo. Můžete je blbnout. Můžeme si to vzít do ruky? Ano, musíš. To je. On se točí, ale. To je masážní stroječek. Pro ksečky. To asi ne. To nevím. No. To se někam zabodne a ono to něco dělá. Mm. Nebo jo, tak máte ještě konec. To má konec. To je na malování pokojů. Takový malý. No. Na malování pokojů, ale malý pokojíček. Pro křečky. Tak já vám namožím si, jo. Tak za prvý, může to být pomůcka pošťačky přilepení zásilek? No, to je malý, ne? Počkej, dým, vůbec nebo je to pomůcka ke zdobení vánočního cukroví? Nebo pomůcka šefce na zmiknutí kůže? A nebo masážní váleček na korejskou masáž sučuk? To je určitě on.
Jsi říkal něco o ty masáži, jo? Ty to máš zkušenosti. Sujuk. Sujuk, určitě. Tak jenom ta masáž dělá. To je strašně, strašně ouzký. Ale ty se v tom vyznáš. Co se týče tvarová, no, na to vánoční cukrový, takhle, že jo, tam si do toho tak krásně vytvaruješ. Na cukrový, no. Na cukrový, anebo možná na to změknutí. Takže hele, buďte to pro pošťačku, přirotaní zásilek, nebo ke zdobení vánočního cukroví, nebo pro šefce na změknutí kůže, a nebo je to masážní váleček na korejskou masáž sujuk. Já se s tím za váčkem. Ale že by ta bobos největší, ten, že to je teda... Já bych typovala možná na to změknutí, já nevím, jestli se to vykrajovátko... Já se to nevyznám vůbec. Vykrajovátko, já nepeču. Ty nepeču. Kůži taky nedělám, takže teda do kůže... Já bych to typovala na to. Ježišmarja. No, tak. Vy to víte, jo? Tak jistě, samozřejmě. Už to víš, jo? No tak samozřejmě, že to nebudu říkat. Tak vykrajovátko nebo na to? Tak řekni. Takhle co? Má ještě, co to bude? Já bych to typla na to změkčení kůže. Ale změkčení kůže. Ani nemáte pravdu. A my jsme se netopovali. Máte to masážní váleček. To je na masáž. Ta největší, ty jsi to říkal dobře, člověče. Ale trvalý se to je teda, to si jako nos nebo hlavu nebo doucha nebo něco. Já nevím, já sám to vidím poprvé. Je to pravda. Hele, napište panu Valtrovi Erbrovi z Náchoda, ten vám to vysvětlí, jo? Takže je to masážní váleček na korejskou masáž zvanou sujuk, a je to na chodidla. Jo? No, tak na nožiky, ne do zad. Ještě to zatím nepotřebuju, ale. Tak, Anelko, vyberte si barvičku. Jakou barvu jdete tam? Ne, my vám jdeme radí. My jdeme tak chytrý jako ty, víš. Tak si vyberte barvičku. My zelenou, kde zelená je. Takže zelená. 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 Fotbal to je hra, tak. No tak to je jasný. To je jasný. Nepotřebuji žádný možnosti. Ty už to víš, ne? Ty už to víš, jo? Jistě. Já bych možná... No. Tady do toho přijde nějaký drát, podle mě. To se něco tím podpovídá, je to ostrý. No. Je to, má to... Nemá to žádný ostří. Ondra, to jde dobře, člověče. Značku jima, nebudu říkat. To nebude asi na látku, ale to už je to... Je to nějaký labna. Made in Čekoslovákia, člověče. Pozor. Tak je to starý nějaký... To měl někdo dlouho doma. No, tak já mám nám ty možnosti. Dobře, pojď. Tak za prvý, pomůcka na otevírání plechovek s barvou, nebo je to pomůcka na odsekání kitu z rozbitého okna, nebo pomůcka při instalaci dveřních pantů, a nebo pomůcka na vydloubávání pampelišek při práci na zahradě. Ty se směješ. Ale to bude... Ty v tom máš třeba znalosti. Já bych řekl, že to je kit. No. Že co? Že to je? Počkej, ale plechovky. Plechovky na otevírání plechovek. Nebo na odsekání kitu z rozbitého okna. Nebo dveřní panty. Že to jsou nějaký barvy. Že to je normálně, že to dávají ještě prostě... Ještě promiňte třetí. Třetí pomůcka při instalaci dveřních pantů. No? Jenom nechápu. Panty. Plechovku si odevřeš šroubovákem, nechápu, proč je tady tenhle ten džůlek. Ti říkám panty. Panty, víš. Co ty? Na instalaci. No já bych to dokázala použít jako... Jinak. Co se týče těch barev, no. To použil na lodi, když potřebuji odřízt, že Áďa říká. Áďa říká panty. Na plechovku fakt nepotřebuješ, ale to bylo v tamhle tvaru. Zase. Ty, jak ten kit jako vynde, co to, to je? To mě se nepí, já nevím. Ne, kit vůbec, zapomeň. Kit je nevoký, ten je nevoký. Plechovku, jakoby, plechovku tím odevřeš líp zase, že když ji odvíráš šroubovákem, tak poníčíš to víčko. A tyhle tím, jak to máš... No, no. Já nevím, tak, tak ty si říkala, panty, ty říkáš co? No, já to vím, Adel, víš? Tak co? Tak co? Áďo, řekni to. Co si myslíš, ty řekni? Řekni ty. Tak co si myslíte? Já bych řekla brze, no. Ale nechci. Ale jak si ty panty tam tím... Panty, ale nesmysl. Plechovky. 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 To nejsou. Jsou to panty. Adelka. Ty, Áďa měla pravdu. No, dveřní panty, tak tam jsou tam, takhle tam vyšoukneš, dveřní panty. Vyšoukneš to, no, prostě jako. No, no, no. A to taky mohlo být rozpojit. No, počkej, ale to právě, Áďa to zná. To nám poslal pan Vladimír Šindlář z Prahy. No, jo? Takže ho zdravíme, můžeme si to nechat. Dobrý, tak jo, Kubo, už tam máte černou barvičku. Tak, jo, třeba červenou. Tak, třeba červenou. Tak, pojďte. Ještě nějaký malý. Připínám všechno. Taky malinký. No. Tak ježiš, to je to? To je něco pidi. To vypadá, jak se to dává na ubrusy. Ale to asi není. Nebo nějaký účel pěkný, co? To je sponečka. Na kravatu. Hele. No.
A co? Jako by nevím, ale otevřela jsem. Tak já vám mám možnost. No. Může to být uchytka na gumový ubrus ve školní jídelně. No to mě napadlo to jako první. Nebo spona na zajištění nohavice při jízdě na kole. Nebo pomůcka lékaře k vyšetření sluchu. No, nebo pomůcka lékaře k vyšetření prostaty. No jo. Tak pro, takhle, prostata nevím. Ano. Ne. Ano. To mi v životě nikdo důmka nedal. Takže jestli je to ubrus ve školní jídelně a spona na zajištění nohavice při jízdě na kole. To je takový hubený. Na stůl to neotevřeš. A jak si to dáš na tu nohu? No takhle. A čemu je to jako dobrý? No, aby se ti nezamotali do koho. Tak víš, je to tak jasně. My to víme. Tak jo, tak to, to, my typneme tu sponu na tu kolu. Hmm. No, máte pravdu, je to a. Tak, ano, správně. Je to jasný. Aby se mě například právě kalhoty do toho, tak se takhle udělala. Takže se dala ta spona sem, víš? A tohle mi zrovna chybí v mý cyklový bavě, tak kdybych mohl poděkovat. Tak počkej, tak poděkuji, to naposlala paní Jiřina Bartušková z Tišnova a píše, Jiřinko, děkuji. Že sponu používal tatínek, její otec ve 30. letech při každodenním dojíždění do práce na pole. Comeback. No? Comeback. To se vrací. Jo. Tak to radši vrátím. To radši vrátím nějaký služit. Tak jo. Tak povídej, Kubo, stav. Takže po předmětech. Na třetím místě Edvard Tomas, tak Marie Hlavcová, 6 bodů. Na druhém místě Ondřej Ruml, Adéla Gondíková, 11 bodů. A Milan Peroutka a Šopaholik Nikol jediný uhodli předmět, získali 3 body navíc. Ve vedení 14 bodů. Pěkný to je. A máme tady třetí kolo, jdeme na pantolínu. Sluchátka na uši, Edo, výborně. Výborný, dobrý. Ne, Aduš, dej to tam. Jo, já tady je off-on, tak si říkám, jestli to můžu... Živíte, jedeš? Hej, šikovná. Já to znám. Že jsi šikovná, vy? Já tě neslyším. To je dobře, no, to je dobře. Tak jede, pozor, jedem. Dávajte pozor, teď. Tak. No. Co? No, já to neznám. To, víte? Jestli víte, napište. No. Já vím, že to je... Co? Už víme, už to máme. Jo, víte, jo. Bylo to naprosto srozumitelný, jsem to pochopila. Takže to no, nakonec nebylo tak rozdíl. Už to napsáno. Nakonec to vlastně nebylo tak strašné. Předvádíš tu krásně o tom. Hrozně ti to šlo. Jako, Ondra píše, že vlastně básničku, tolik věcí. Hezky, tak to bylo schválně. A začnem, Edo, u tebe začnem, takže co si myslíte? No, já vůbec nevím, jako něco jsem tam přečetl, ta číslovka, tou se držím. Jako. Jo, jo. No, číslovka, tak, jo. Číslovka, no tisíckrát něco, ale nevím. Tisíckrát něco, tisíckrát něco. Dobrý, tisíckrát, jmenuje se to tisíckrát něco. Ne, dobře. Tisíckrát, jako, jo, jsem tam napsal, ale nevím. Tisíckrát, dobře, nevím, jako, tak to je to jenom ukážu na kameru, že Eda napsal tisíckrát. Dobře. Ano. Jo, co tady píšeš? Co tady píšeš? To teď napadlo, jí to napadlo. Prdle, jsem vám nevěřil, že to napadlo. Ne, fakt, teď to napadlo. Teď napadlo vzal někoho. Ne, já bych je diskvalifikoval, jo. Hele, já bych je diskvalifikoval, jo. Hele, takhle, my jsme napsali blbost. Ale ti to řekneme. My jsme napsali Ludifan Beethoven 9. No, ale to bylo to. Protože jsme nevěděli. A teď jí teprve napadlo něco, tak to tam. A teď mě napadlo. Ne, nic tam nedopisuj. To je po, to neplatí. Platí, ticho. Necháme to tady na tom, na soudce. Ne, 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 to napsali tisíc mil. A vy máte, co? Kaž, ty to napsali první. V nohách mám už 1000 mil. Dobře. No. Tak, Kubo. A co to má, Ondra s Adélou, tam máte co?
Tisíc mi tam napsali, pojď to předvíš, pojď, co to, to bylo? Ne, ne, ne. Tisíc, jako jo, to teda jako... A, no, teda, to teda jako... Kuni, já jsme cestou znavení. V nohách mám až tisíc mil. Byla ta tisíc mil. Mil, jakože tisíc mil. To je zavádějící. Fuj, to je zavádějící. Chceš tady od toho, tak si to rozhodni. Teda, jo? To je taky, ty si ty to přepsali a ty to měli první. Ty to mají správně, tam je to v pohodě. Ti napsali tisíc, ti napsali pozdě, ti napsali... Já jsem egoista, já to uznám vše. Dobrý. Hezký, výborně, takže Edo, pojď. Tak já musím... Pan Tomi má běžné věci běžného života. Běžného života. Ano, věci v běžném životě, co potkáváš. Manežím běžný život až tak, takže nevím, jestli se s tím nějak stotožňuješ. Tak uvidíme, tak, no, ale tady tam má se běžný. To objeví a taky Dáša bude hádat. Jo? Tak Dášo, jedem. Tak teď včil. Tak. Bach, aha. Nákup nebo ne. Nesení tašek? Ne. Kufr? Kufr, správně, věc. Aha, je to věc, věc. Věci. Kufr. No, pojďme dál, no. No? Hodinky? Ne. Teploměr? No, výborně, výborně, teploměr. Co děláte cibula, ty hodinky do kapsy. To bude dobrý, dneska to bude, se rozjede. Dneska je teploměr v hodinkách, že jo, to je pravda. Pojďme dál, další, další. Jo, tak to je dobrý. No, no. Řešení prádla, prádlo, kolik? Kolík na prádlo, ano. Kolík na prádlo, právě. Kolíček. Věci, kolíček, kolíček, správně, správně, dobře. Další, Houslista, housle. Housle, výborně. Věci, věci, ne. Ne lidi. Ne lidi, prosím. A můžeš i zvuky, jo? Jo. Jo, můžeš, můžeš, no. Všechno. No, teď můžeš. Oh. A, vidíš, no. Měchačka. Kastrol. Sporák. Sporák, správně, výborně. No jo, tak no, dobře. Nezapne, tak to nepozná, to logické. Já jsem měl tu dotykovou, nebo jak se to dělají ty nový. Jo. Tak, ano, další. Něco rychlýho. No, no máš to rychlý. Větrák. Jak? No, jo, větrák, správně, větrák. No, ještě můžem. To už jsem myslel, že ještě nevím. Máte 4 kařinky ještě? To je hezký. No. Mm. Mikrovlná trouba. No, no, tak. Ano. Aduš, pojď. Ale dobrý. Znáš věci běžného vůbec života? Vůbec. Nic mi to neříkne. Neříkaj to. Dobře. Tak. Tak, pojďme, jedem. No. No, hele. Toaletní papír. Ano, ano. Yes. Jo, to je rukou. Oni to běžně udělá, nepotřebujou. Tak další. Ruční utěrá. No? Ne. Zubní nit. Ano, no, dentální nit, ano. Dentální nit. Dentální, správně, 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 to v pořádku. No, no. Podprsenka. Baterka. Ano, výborně, baterka, ano. Šroubovák. Ano, výborně. Hezky. Další. Kabelka. Ano. No, no, dál. Hoblík. Ano, výborně. No, tak po... Kosa! Kosa! Výborně! No, to je běžný. A teď... Saxofon! Ano, výborně! Hezky, 20 vteřin ještě máte. Vidíme další. Aha.
humrus. Ano, humrus, výborně. Byl červenej, viď? Ano. No, další, další. Náplast. Výborně. Já se myslím... Já viděl, že budeš dobrá. Jste... To vyčerpali zásobičku. No, hezky. Hezky. Já bych hrála dál. A ještě vám zbývalo 9 vteřin. Já to hned viděl. Šikovný, šikovný. My se nehodíme do týhle sešení. Dobré, dobré. Tak, Miláne, pojď. Tak. Připraven? Tak jedem, pojďme. První věc je co? Jo. Gong, triangle. Triangle, správně. Ty zvuky všechno můžeš dělat. Co mi dělal? Ping. Jo, pěkně to dělal. Můžeš víc, jak to ping. Jo. Pojďme dál. No, no. Kalička. Na maso. Výborně, výborně. Kalička na maso, ano. Další. Klíč. Jo? No, výborně. Klíče, výborně. Klíče. Socha. Ano, právě. Dobře, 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 dobře. Ano, další. Oho. Pračka. Pračka. Dobře. Já jsem v těch zvukách. Trošku pokažená byla, dobrý. Hodinky. No, hodinky, ano. Jak jednoduché, co? Pojďme další věc. Aha. Míč fotbalový. Fotbalový míček. Míček. Balón. Balón, výborně, balón, ano. No, jste šikovný teda. No. Zubní nit, mezi zubní kartáček. Ne. Co? No, no. Co to je? No. Párátko. Párátko, správně, párátko. Další. Letadlo. Letadlo, ano. Tohle je 14 vteřin. Hřeben. Výborně. A mám takový pocit, že nám slova došla. Hezky. Slova došla. Výborně. Je to hezky, naučíme vám už to pak umět. Tak děkuji za podporu. To je jednoduchý. To bylo hodně zajímavé. Tak se nám ještě nestalo, že by dvakrát slova došlo. To tady bylo výborný. Tak to musel... jednoduchý to měli. To budeme muset tak stížit. Přidáme slova. Tak, takže kolik? Na třetím místě Edvard Tomas, Dagmary Hlavcová 15 bodů. To je krásný. To je krásný. Na druhém místě Ondřej Ruml, Adéla Gondíková 24 bodů. Aha. A ve vedení Milan Peroutka, Šopaholik Nikol 27 bodů. No, dobrý, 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 dobrý. Jdeme dál, jdeme na kolo štěstí. Kolo štěstí. Tak Dáša půjde, ta má šťastnější ruku, jo, určitě. Dášo, Dášo. Dáša má šťastnější Dášo. Ruku, ano. Buchnete. Je hezčí takhle, když tam chodí, víš. Jako tam je to hezčí, to víš, že to je hezčí. Můžeš mít. No, můžeš mít. Tak, je to tvoje. Můžete. Tak. Najdi pět rozdílů, to ti půjde. Jo, jo, to půjde. To půjde. To půjde. To je jednoduchý. Na, kolik máme času na to? Máte 20 na to, sekund. 20 sekund. 20 sekund. 20, no, pět rozdílů, to najdete. Jdete nám tam. Takže se nesmíš nadechovat mezi slovama. Tak jdete nám tam obrázky. Tak. A jeďte, hledejte. No, zelená taška, růžový ponožky. Vypadnice se pozná. Vzadu ta jedna ruka vlevo, mezi těma dvouma hlava, tam chybí, mezi dvouma vlevo. A ještě věžička vpravo první, tak tam chybí. Ano, jo, ještě jedna. A ještě další věžička vlevo, druhá zleva. Jednou. Já se neměl ani jedno. Jak sumím normálně. Já to nevidím nic. Já vůbec nic. Já na to nic nevidím. Já tu tašku jsem teda viděl, až když to řekla. Šumím jak blázen. Možná tu tašky bych rozeznal, to je všechno. To bylo dost dobré. Já bych, že já jsem to viděla taky. To bylo dost dobré. Co jsi viděla? Já jsem to viděla taky, ale zachránila ho. Protože ten by byl ztracený. Děkuji. Byl by. No ale proto ji mám jako poradkyni, ne? A teď si jdeš vytočit. Já vás klidně vytočím. Ano, vytoč nás. A Adélka nás vytočí. A tohle už nebudou to mít, že ne? Pojď, šup. Dej druhu. Hop.
Promiň. Je to fér. Hezky. A je jak jednoduché. A trochu mě mrzí, že si nezahrajeme teďka nic. Co? Teď si nic nezahrajete, no. Tak, ještě jednou. Trošku jste se dělali spalili. My si jdeme střihnout, jo? Tak si střihněte. Kámen, nůžky, papír, teď. Jo? Ale, tak Jánu. Pojď. Nechceš jít? Ne, nechci. Co kde mačí tady? Tak to roztoč, Milane. Tak buchni já. Buchni do toho, jasný. Buchni rovnou? Do toho, rovnou. Ježíš, ne tohle. Jo, no. To bude určitě stop. Jo, ještě zase. Jo. Hele, zase na dětě rodinu. Dobrý. Tak jdeme. Já to ale nevidím skoro. Takovou jako dobrou poradkyni nemají teda. To dobře. Tak. Tak nám dejte tam dva obrázky. Soustřeďte se. A teď. Ježiš, to snad. No. Tak děkuju za fotku. Bota. Chybí telefon. Telefon v ruce. Bota. Pak plakát vzadu, lampa a pátej, pojď. Motýlek jinej, nebo tak, není. Je to. Je to dům. Dobře. Ty hlavy mají oči, člověče. Ty hlavy mají oči, je to krásné. Tak povídej. Takže, tak, po kole štěstí. Na třetím místě Edvard Tomas, tak Marie Hlavcová, 20 bodů. No. No, už je to lepší. Na druhém místě Ondřej Ruml, Adéla Gondíková, 27 bodů. A ve vedení Milan Peroutka, Shopaholic Nikol. A to byla náhoda, no, hezky. Mladí jsou šikovní. Chcem taky šikovný. Rozdíly. Cože? My to chcem znova. Cože, co? My to chcem znova. Já trvám opakování ceremoniálu. A on to nejde už. Páč, je tady pěstička na ruby. Vyberte si barvičku. Jo, barvičku pán si vyberte barvičku a tam máte... Tak. Vybereš barvička, máš červenou. Červenou. Takže červená. Červená, jo? Tak pojď. Jo, můžem, no. Můžem, no. Tam můžeš, tam můžeš. On to dohrát. Víte. No, jo, jasně, no. Co to bylo jasně? Jsme se shodli, no, nějak. Stouni jsou to stouni? Satisfaction. Satisfaction. Kubo, je to tak? Je to tak, 6 bodů. Tak si jste. Jste dobrý. Jdeme ještě jednou. Ne, ty bys soutěžil. Já soutěžím od začátku, ale jde mi to. Teď mu to jde a už by tady... Tak. Měli to jednoduché. Jednoduchý zase. Tak pojďme teď ten těžký kousek. Děkujeme do režie. Mně by se líbilo, kdyby teďka Eda předvedl toho Micka Jaggera ještě. To dáš. To dáš. To nedám, ani náhodou. Dopuď dělá. To puťa! To jo, teda. Příště. Adelko, vyber. Ajo, vyber si barvičku. Co jsme měli předtím? Zelenou. Tak zelenou? Tak dáme žlutou, ne? Tak žlutou. Tak žlutou. Dobře, dejte žlutou, pak pozor. Tak jo. Ne. No jistě, když ho tady mám, tak vím. Tak necháme to, ne? Dobrý. No, teď zkus zaspívat tak jako to. Je to tak? Je to tak, 6 bodů má. Hezky. Teď si tak dělej. Please believe me. I'll never do you no harm.
Hezky. Pěkný, pěkný, krásný, hezký, výborný, nádherný, šikovný. Tak Pavle, jakou barvu my si zase vezmeme? No asi zelenou, viď? Takže dáme tomu zelenou. Zbývá zelená. To je hezký song. Moc pěkný. Hned nám to je jasný. To je dobrý pro ty mladý tohleto. Jo? Jo, jasně. Ty víš, Edo? Konečně. No. Tušíš? Tuším, ale nejsem si jistý. Ale jsi jistý, ale tušíš. 6 bodů měl do dělej. 6 bodů. Tak podle mě to byly Pink Floydi. Jo, no tak to asi. Ne, tak Elvis, to byl Elvis. Elvis. No samozřejmě Presley. Presley, že to byl Elvis. A za jakou písničku? Pavle, my nevíme, nevíte, tak trv tam něco. Nevíte, takže to... My fakt nevíme, dáváme tady Elvise, jestli to nestačí. Takže Elvis Presley, byl to Presley, Elvis? Schválně, co jsi myslel, že to je? No, já už to zapomněl. Já jsem, no, já jsem tam slyšel taky Paula McCartneyho. Mm-hmm. Dobře, takže ne. Elton John, Crocodile Rock. No, tak to neznáme. To neznáme. Po spávku je to blbý. Znáš to? Vůbec to neznáte, jo? My máme... No? Já, papa, papa. No? Já, papa, papa. No, ten nápis podle mě byl vykradený nějaký novější písnice, ne? La, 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 la. Musíme ale uznat, Pavle, že to měli nejtěžší. Měli to těžký. Měli to těžký. Konečně to měli těžší než my. Tak jo, takže stav teda. Takže trošku se to poměnilo. Poměnilo po písnice na ruby. Na třetím místě Edvard Tomas, tak Marie Hlavcová. No, prosím. To se poměnilo, to je furt stejný. Ale dobrý. Třetí místo furt dobrý. Ze svého prvního místa spadli na druhé Milan Peroutka, Šopoholik Nikol, 32 bodů, druhé místo. No. A do vedení se dostali Ondřej Ruml a Adéla Gondíková, 33 bodů. Dobrý. No podívejme. Vobodíček, a uvidíme, kdo padne. A to kdybychom měli 5 rozdílů, tak je to o 3 body. Ale no to necháme pravda, to být. Ale víš, jak to teď dopadne? Víš, co budeš teď dělat? Víš, co teď budeš dělat? Ne. Nebojíš? Už jsme vyhráli, ne? Ne. Budeš odezírat. Ježiš, nemám problém. Jdeme na to. Už se těším. Jdeme odezírat, tak Dášo, vemte si tukávka. Tady, postavte, ty se připrav a budeš hezky. Tak já musím odezírat. Tak vyslovovat, aby Dáša poznala. A kde to budu vidět? Tam to uvidíš. No tam uvidím to tam. Dejte si to na uši, ano, můžete? Výborně, já jenom zjistím si, to funguje. Funguje to pěkně, ano. Tak, jdeme na to, pojď. Jedem. Nemůžu žádnou gestikulaci. Ne, jenom pusou. Jedem, pojďte, dejte na tam první slovičko. Dobře. Tak. Mluvíš na hlas. Hrnec. No. Lest? Ne. Hrnec. No, ano. Hrnec. Kles? Hrnec. Klest? Ne. Hrnec. Les? V kuchyni hrnec. No, v kuchyni hovno poznám. No to nemůžu, jak to ne, tak dobře. Musím otvírat pusu. No to nemůžu. Hrnec. Pěkně to hr můžeš vyslovit. Hrnec. K? Hrnec. No. Hrnec. No. No. Hrnec. Já už tu jinak říct neumím. K? Hrnec. Kles? Hrnec. Kles? Podobný. No. Hrnec. Tak. No. Hrnec. No, pěkně. Že už jsem to řekl pěkně, ale ne? No, ale teď... Hrnec. Mnohokrát to řekl. Ale se u toho normálně. Kles. Tak já to řeknu úplně normálně. No. Hrnec. Otevřeš jako na klec. No. Hrnec. No, no podobný. No. Hrnec. Ne. Hr. No. Hrnec. Adélo, stíní. To bych taky hrnec nepoznala. Ty s tím každý den doma musíš něco dělat. Hrnec. Hrnec. Pořádně. Z té pusy hrnec.
To je strašný, ale. To je strašný. To třeba bylo? Hrnec. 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 Jak debil, ano. Teda to jsou, já jsem se spotil, normálně. Pojď, pojď. Jdeme my? Ne, pardon, pojďte, jdeme my. A nemůžeme se vyměnit? Nemůžete se vyměnit, ne, to nejde, to nejde. Tak to máš co vyplý. Mám to zaplý. Je to zaplý, já si to zjistím. Ty, ale já si u toho budu taky říct. Jo, oni si to vyplý. Cože? Kaž, dobrý. Takže teď já dvě minuty budu na detaily, jak říkám nějaké slovo. Tak. Nejde to trochu stěšit. Milá, nejde to stěšit, to nebude, co nemůže stěšovat. Milá, připravení? Jedem, no, jedem, jo? Tak pozor, jedem, můžem. Královna. Jahoda. Královna. Královna. Něco dlouhýho, viď? Královna. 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 Jo! No. Krápník. Krápník. Jabloň. Co to je za slovo? No. Krápník. Jáhly. Krápník. Co to je za dlouhý slovo? No. Krápník. Krápník. Nápis? Krápník. Krápník. Napít? Krápník. Nápěv? Písnička? Mě z toho bolí hrozně hlava. No. Krápník. Pořádně. K. Nezvi na mě takhle. Krápník. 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 No. Já nevím. No pojď, musíte, pojď. Jede. Krápník. No. Krápník. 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 Jo, takhle to krápník. Krápník, krápník, krápník. Krápník. Teď jsem rozuměla zprostý slovo. A co to bylo? Co to bylo za, co to bylo za, co to bylo za zprostý slovo? No tak krápník. Krápník. A co no a to bylo za... Ča. A říkám, jo takhle teda. Já si no, myslím, já si myslím, že má artikulace je krásná, když říkám krápník a ona rozumí ča. Hele, to už je připravená. Dobrý? Můžem. Tak jedem, hele. Teď. Chill. Prasátko. Prasátko. Pokladna, po, pa, prdel, p, pra, čátko, pra, ka, pr, pračkáško, pra, č, tam je, ne, pra, sátko, pra, sátko, práčátko, můžeš nahlas, přidat. Pražátko. Prasátko. Prasátko. No! Tak jednoduchý, ještě Maria. Další. Hrozná jihluk. No je, no. Až. To už bylo ono. Hele. Až. Až. Jak? Až. Ano, bravo, hezky. No jo, dobrý. Další? Je? Kapesníček. Kapesníček. To jsou dvě slova? Čtyři. Pojď. Kapesníček. Krapas. Ka. To tam není, první. K. Ka. Ka. Pes. Kapes. Níček. Kapesníček. Jo, jo! Máte ještě tři vteřiny, pojď, pojďte. No. Kamna. Kamna. No. Kavelka, kravina. Kamna. Krapka. Kamna. Krabička. Krabička. Kamna. Babička. Už je konec. Kamna. Dobrý. Tak jo.
Kubo, teď to vypadá jak? Po odezírání Edvard Tomas, tak Marie Hlavcová na třetím místě 26 bodů. Ano. Na druhém místě Milan Peroutka, Šopaholek Nikol 33 bodů. A ve vedení Ondřej Ruml, Adela Goníková 36 bodů. Dobrý. No, tak si dáme poslední disciplínku a to je skrývačka. Jdeme na to. Skrývačka, začínáte vy, protože máte. No, C3, je tam naše. C3. Hledáme naši, nebo... Oh, trefili jste se hezky. Edvard Tomas. Je to... Velenost nemám. Jo, tak co? Je to on? Edvard Tomas? Ne, neříkáme, nevíme tak, zatím. Tak řekněte. Můžeme jako střílet, jo? Můžeme střílet. Střílet může. Alež Háma. Alež Háma? Kubo, je to Alež Háma? Ne, není. Ne. To je napřed. Není, není, že jo. Tak, Milane. Tak my jdeme C2. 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 A je tam oko. A to je ten, který se narodil v Malaze. Ten herec, jak jsem ti říkal, ten španělský. Ježíš, a jak se bude? To je cizí člověk. Ale my hádáme český osobnost. Ne, ne. Nebo i světovou. Českou nebo světovou. Naši nebo světovou osobnost hádáme. Jsi Bandera? No, to jsem myslel. Je to on nebo ne? Ne, dobře, není, že není. Vždycky jenom jedno jméno, jo. Hlavně má se. Jedno, no, víc ne, to je tam jeden člověk, tak kolik má jméno. Dobrý, tak co, si odkryjete něco? Ne, já právě, abychom jim moc nenahráli, protože už je to hodně teda to. Že jo, že bychom strategický... Aby oni mezi sebou bojovali, děláme... Teď jim nepomůžu, ale už. B3 strategický, jo, B3. B3. To je dobrý. To je dobrá. Tak strategie. Hele, to tak, je šach. Jasně. No já ne, ale dělal jsi to dobře. No, jo. A myslím, můžeš si říct, kdo to je, nebo typni si. Janek Ledecký. Že to je Janek Ledecký, jo? No. Myslíte si, že to je Janek Ledecký? Já si to myslím teda, já si to myslím. Myslíte si, že to Kubo, co si myslíš ty? Já si nemyslím, já to vím a Janek Ledecký to je. Jsem to říkal. A vy si na něho koukáte každý večer. To věděl, ne? Jo? Ano, je to Janek Ledecký. Je, to se mi ulevilo. Mimochodem, Bonti vrčadil do nového muzikálu, je to pravda? Je to pravda. Budeš spíval v jeho novém muzikálu? Ano. Fajn, tak jak to dopadlo? Je to jasně asi, ne? Na třetím místě Edvard Tomas, tak Marie Hlavcová, 31 bodů. Mohli jsme se nikam. Na druhém místě Milan Peroutka, Šopaholik Nikol, 33 bodů. A dnes vítězí Ondřej Ruml, Adela Gondíková, 36 bodů. Výborně, to jsou tři vítězové. A já si je teď pozvu pro peníze, tady finále. Jdeme pro peníze. Je tady finále, dostaneš... Škrabošku. Škrabošku. Je, to ti sluší. Za tebou se objeví sumy. My se tě s Kubou budeme ptát, jestli bereš nebo nebereš. No, hezkej jsi, hezkej. No a máš 10 možností, jo? Ano. Tak nemá to v obráceně. Jsi připraven? Nemá. Nemá, dobrý je to, dobrý. Tak tiše, jedeme na to, jo? Tak jdem. Tak je tam první možnost, bereš nebo nebereš? Neberu. Nebereš, dobře, jedeme dál. Druhá možnost, bereš nebo nebereš? Neberu. Nebere. Nebere, dobrý. Třetí po třetí, bereš nebo nebereš? Beru. Jo! Votece. Čili, votece. Wow! Je! Kluci, to je skvělé. Hezký! Dobrý. Já jsem celou dobu viděl, že to bude trojka. Jo, jo. No, intuice. No, to je hezký, to je hezký. Intuice ti vynesla 20 tisíc. A co s tím uděláš? No. Třeba bylo na devítce, ale 100 tisíc nebylo. Cože? Třeba na devítce bylo 100 tisíc. Ne, nebylo, tam je maximálně maximum. Ty bys chtěla tolik peněz. Tak, Ondro, co s těma prachama provedete? My se rozdělíme, ne? No. My bychom je měli někomu dát, že? No. Dej svoji, charitu nějakou. Tak já bych to věnoval nadaci Taťány Kuchařové, která se stará vlastně o zlepšování životních podmínek seniorům. Jo? Tak to je hezky. To je hezky. Vás to čeká. My děkujeme. Ondro,
Dobro, díky za to. Díky za ty peníze, hele. A Adelka Koníková, dnešní vítězové. A já se loučím, Milane, díky. Díky. A ještě jednou gratuluju, výborně. Ale pojďte, čau. Pozdravuji vám koši. Eda, Tomáš, ahoj, Dášo, děkuji. Přátelé, to je pro mě všechno. Doufám, že jste se bavili, takže za týden opět tady, kurňa, co to je. S Kubou, s Maňou. No a vy posílejte předměty. Naschledanou. Mějte se krásně.